Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, to je další z našeho gameplay The Hidden World a my jsme zpět a jdem pokračovat v našem hraní. Takže to by se chtěl říct na začátek, takže jsem se po dlouhé rozvaze rozhodl, že proč bych, a také potom, že jste měli, to je pěkné, pěkná animace, jste taky měli o to zájem, tak jsem se rozhodl, že bych mohl udělat, že budu pojmenovávat kolonisty podle vás. Tudíž, pokud máte zájem, tak napište do komentářů, že máte zájem a určitě ne v příštím díle, to jsem trošku v časové tísni, ale v tom další, možná až v tom zase dalším díle, někdy prostě můžu začít pojmenovávat kolonisty podle vás. Ten někteří jsou to měli zájem, já jsem to upřímně dělat nechtěl moc, protože často kolonistům nadávám, což asi nebude úplně příjemné, že budu nadávat jménama odběratelů, ale no co, tak měli jste to parkat zájem, tak proč ne? Pokud máte zájem, tak je možné, že někdo z těch lidí se bude jmenovat podle vás. Pokud teda pochopitelně přežijeme do té doby. Což se nedá říct, že by byla úplně, že by se asi, že by jsme umřeli do té doby, ale je tady nějaká potenciální šance vždycky určitě. Kejčko, a ten člověk bude docela dobrý, to jsem chtěl naverbovat. Bohužel. Já potřebuji, abyste pokračovali dál v práci. A trošku rychle, máme, okamžitě máme obzvlášť málo oblečení. Ne, víš co udělej? Seberu oblečení, který tam má. OK, má kalhoty, to se hodí a udělej jeden hrob. Co bys to dokončil? Ne? On není stavitel. Ty spíš furt nebo jako? Nebo co tady jde? Ty jsi furt čílený, to je v pořádku. Nebo v pořádku, to není v pořádku, ale... OK, já... OK, dobře. Proč nemůže nikdo z vás to postavit? Proč by to nemohl postavit? Aha, teď to můžete všichni postavit. Paráda. Já jsem si říkal, je ten problém a tohle ten mod je problém. Tak, paráda. Hrob hotov. Výborně, někdo má kalhoty, takže aspoň to je úspěch, přímě řečeno. Tak, a běžte dál pokračovat. Je vidět, že nálada není úplně ideální, to co uděláme. Tak tady je Joy někde. A dávám sem. Nebudete hezky na tohoto házet. To můžete házet podkovy. To je docela zábava určitě, to je zábavné. Celý máme hromadu, potřebuji, abyste hodně těžili a dokončili to. A nám chybí čtvrtá postel. Chybí nám čtvrtá postel. Proto ti můžeme dát sem. Ty ještě furt nejseš. Jo, už jsi v pořádku. Ne, nejseš ještě v pořádku. Wow, jak to je možný. Dobrou nechápu, ty už jsi. Ty brzo umřeš, podle mě. Jsi na tom. Jo. Je vidět, že... Jsi opravdu najedenej. Chtěl by to, aby začali trošku opět pracovat. Obzvlášť on. Nevím, co má furt za problém, ale s tím neděláme. A to by se jí taky úplně nelíbí. Proč? On umřel, ale s tím se nic moc nedá udělat. Je tady tma. Nemáme stůl. Nepříjemné, málo oblečení. Ano, je to smutný. Začínáme získávat teda aspoň nějakou energii. Takže co udělám? Prozatím. Tak můžu dát takhle aspoň světlo sem. Ne, že by to nějak extra pomohlo, ale teoreticky, když někdo půjde sem, tak může. Nebo mít světlo aspoň. Paráda, že můžeš k něj jít sem. Mezitím tady krásně pracujeme na tomhle tom. Přemýšlím, kde tady bude teda... Teď to tady dáme... Vent? Asi... Teoreticky sem ho můžeme dát. Proč ne? Nebo možná... Bylo lepší ho dát takhle sem, aby jsme... To je možná dobrý nápad pro zatím. Tak to udělám. Že vent bude... Takhle tady. Paráda. S tím docela souhlasím. A budu třeba elektřinu tam nějak dostat. Jak tam dostaneme elektřinu? Takový táhnout tady nemůžeme. Budu potřebovat vytěžit tohle a tohle. Všechno třeba ještě vytěžit, abych tam mohl ty kabely dostat, což asi ještě chvilku potrvá. Ale jsem ochotný to podstoupit. Jídla máme hromadu, ne si se připravenýho, ale to nevadí. Všichni máte zbraně, protože hodně brzo budu potřebovat zařídit. Budu potřebovat zařídit nějaký oblečení další. Mám tady bavlnu. Brzo bude připravená nějaká bavlna. Takže to se bude muset trošku starat o tohleto.
Jís. Škoda. Naštěstí, i kdyby jsem měl nějaký oblečení nebo cokoliv, tak už to neschodí, protože mám na to úžasný mod, který je naprosto parádní. A rozhodně jeden z lepších, možná nejlepších modů, který jsem kdy viděl. No, asi ne úplně až tak extra dobrý, ale naprosto to ušetří hromadu práce. To bez pochyby. Třeba by se dál ještě těžit. Třeba jak krom toho, vydete místo toho uklízet, což je asi v pořádku, ale těžba je taky důležitá. Všechno potřebuji vytěžit, abych tam mohl dát. Fajn, dobře, dobře, mám málo jídla. Ale mám podle mě docela hodně jídla. Ale jestli to dlouho nevydrží, já vydrží to ještě. Ještě docela dlouho, tady to je v pořádku. To je v pořádku, lepší než jsem očekával. Mezi tím mu tady začít dál točit toho dostavět. To udělám takhle, není potřeba nějak dál rozšiřovat. No to potřebuji ještě celý vytěžit, tady to celý nahradit. Celý to nahradit. Ano. Je pracovat na tomhle, to bych potřeba opravdu to těžení trošku zvýšit tu prioritu. Začal trošku víc těžit všichni. Jen tak dál. Všechno to vytěžte. Tady toho to nemusím ani nahrazovat. A pak tam můžu teda konečně táhnout dráty a dostaneme elektřinu nahoru. Se mohli náš chladič tam dát, který tam teda ještě ani není, takže nám tady ani vytěžit do tohoto všechno. Ale dobrý začátek. Dobrý začátek. Tak, jak to najednou jde rychle. Já se směl něco, jestli by rostl kukuřice. Kukuřice je dobrá. Roste si se dosa dlouho, ale to nevadí. I tak je kukuřice dobrá. Tak, paráda. Můžeme dát odníst tyhle ty všechny blbosti, co jsme tady získali. Protože máme opět trošku málo místa na uskladňování věcí, tak přidáme další dva sloty, ale to je tak asi všechno. Ok, co můžeme přidat? No teda moc není. Teďka dřeva. Dřeva máme ještě hodně. Dobrý, dobrý, dobrý. Power. Ano, elektřinu tím potáhneme teda tudy. To znamená, že tady už nemusíte spát. Nemusíte spát. Betně, což teda teoreticky, když tak nad tím přemýšlím. Tak spát ve tmě je mnohem lepší než spát na světle, ale no to budete mít světlo, když ho tak nutně potřebujete. Ty, postav to. Já bych radši bych postavil jenom tu lampu, ale no, ok. Tentokrát byl chytřejší než já. Tentokrát byl chytřejší než já, protože potřebuji ty dráty, abych ta lampa fungovala vůbec, takže uznávám, že tentokrát jejich myšlenky byly opravdu dobrý, ale stavit mu opravdu nejde. Což to vždycky nevadí, aspoň se trošku vycvičí ve stavbě, což jelikož mu to nějak to opravdu potřebuje. Tahle ten jeden a tahle ten už to už dělá xkrát. A no, dokud jsem to povedlo a ta světlo už je skoro připravený. Třebaž, no tak to je trošku zvláštní, jak on to tady vlastně dělá, to odnese, pak se vrací zpátky, to je trošku rozbitý, musím přiznat, ale to nevadí, světlo máme. Takže vidíte, poprvé něco vidíte. Opravdu musím přiznat, že tu kolonii jsem rozjel ve velkém stylu. Opravdu moc jsme toho neudělali, ale budoucnost tohohle je opravdu velká. Opravdu velká, to je vidět, protože mám tady obří místnosti všude. Tady ta energie, to je, to nám bude stačit za strašně dlouho. Ale jako, nic proti tomu nemám rozhodně. Nic proti tomu nemám. Vyseme tohleto. Paráda. Tak, tady to ještě nahradíme, tady to už nahrazovat nebudeme, tam bude ten chladič náš. Co bude tady? Tak tady budou jedny dveře tady. To bude airlock do kuchyně. Paráda. Tady teda bude kuchyně. A tady bude, jak jsem říkal už předtím, tady bude sklad. Sklad jídla. Pochopitelně. Toho máme hodně, takže potřebujeme někde uložit, což já už teoreticky si můžu udělat. Stockpile. Tohle to bude important. A bude to pouze jídlo. To klidně. Rotten, ne, no všechno jídlo, že ano. A tohle to. A naše lékařský věci. Muchova tady. Kde to teda budeme chladit? Ještě teda ne teď, to ještě máme tady tohoto připravený. Ale už to bude brzo.
Já mezi tím, co můžu dělat, abyste se nenudili, tak můžete ten elektřinu dotáhnout až nahoru. Třeba i tady elektřinu. Takže můžu vidět ještě tohleto. Aha, chladič. Takhle. Takhle tady bude chladič. Znamená, tady bude zima, tady bude teplo. Pokud jsem to teda správně řekl, správně to udělají. Což by teoreticky měli. Takže další jídlo, nějaká bavlna. Takže můžeme začít 260, budeme udělat nějaké oblečení. Už se asi bude hodit určitě. Tak tady, když tohoto dokončí, tak na tom mám pracovat dál. Vy máte strašný priority na tomhletom. Třeba ty, to by tu prioritu snížit na trojku. Markovi. My to snížím, abys nemusel odnášet furt a radši bude dělat trošku důležitější věci. Fajn. Mně přijde jako na dobrý nápad. Taky, okay, nepovedlo jsem to udělat na první pokus. To je škoda, taky materiál jsme přišli. Což materiál jako fajn, není to úplně zadarmo. To je škoda. Tady teda bude stěna. To pak nezapomněl. Musíme druhý pokus. Druhý pokus. Paráda. Teplotu tam budeme držet na minus 5. A teplo z této místnosti bude sem. A tady bude potom taky ještě chladič, který to bude držet na nějakých 25 stupních, dejme tomu. Aby jsme tady potom neměli nějaký extrémní teplo zase. No, když upřímně řečeno po minulé zkušenostech, furt radši extrémní teplo až extrémní zimu. No, když mu to vyskočí, potom dopadne stejně. Ale no, to je jedno. Fajn, každopádně teplo už, nebo zima už tam je, tady je jednou 40 stupňů. Jo. To teplo využijeme, ale zase není potřeba využít tak, aby jsme se tady uvařili. Tudíž to bude se takhle tentokrát, budeme chladit tuhletu, dejme tomu 25 stupňů. 25 stupňů přijde fair. Mně přijde docela fair, 25 stupňů. Potřebuji dokončit tu těžbu tady všude. Pracuji na tomhle. Fajn, hotovo. 25 stupňů. Jako nebudem to úplně... Nechci nějaký to teplo. Nechci to teplo přijít. Všechno, to děláme takhle. Tady dokončíme stěnu. Tady konečně mačí hrad kuchyň. Konečně. Je to taky trvalo. Počkej. Vytěž tohle, prosím. Tak, paráda. A nyní se můžeme dát tohleto. Můžeme sem dát butcher's table. Můžeme tady na tom zpracovat maso a vařit se bude tady. Až to dokončíme, což možná ještě chvilku potrvá. Dávám sem obyčejnou židli. Další židle přijde sem. Časem teda. Až to dokončí, což ještě nejprve, že by asi v nejbližší době. Fajn. Dobře. 24. 26, 25 stupňů. Paráda. Tady to držíme na těch minus 5. Tady bude... tu 4 stupně. Což není úplně ideální teplota, chtěl bych tady trošku teplejšího a potom tam můžu to teplo začít někudy dostávat se dovnitř, aby tady nebyla zima, tudíž taky nebude problém. Taky nebude problém. I Mark se opět zbláznil. Zajímá, co má za problémy. No, tohle to je problém. Ten si bude šílený docela často, ale fajn, co s tím neděláme. Jestli je pěkný, že sem všechno odnášíte, ale není to ještě hotový. Ještě z toho nemůžeme dělat být žádný jídlo, což mi upřímně řečeno přijde jako mnohem důležitější. Sem. Tak, dokončete těžbu. Ne. Já ti dám, že nebudete dokončovat těžbu. Upřímně to docela důležitý už dokončit. Myslím, že mi došlo taky dřevo. To dokončit, prosím. Výborně, teď získáme nějaký dřevo. Možná tam jsem neřekl tohleto. Teď získáme nějaký dřevo.
O to rozhodně nebude tady nouze. Si víte, co máte dělat? Potom mi začít dělat nějaký samostatný místnosti, kde můžou spát. To bude taky asi dobrý nápad. Někdo tady procházel, pokud se nepletu. To asi nebyl obchodníci, nebyl škoda. Každopádně nebyl nějak extra potřeba obchodovat, ale mohli jsme zkusit. Takže tady si budeme... whatever, fajn. Budeme získávat maso a kůži ze zvířat. Budeme... Řeznický stůl. Fajn. Já si spomenu to slovo. Je to docela špatný, ale je to tak. Nemohl jsem se to vzpomenout. Fajn, to je teda první věc. Další, co asi tam bude panovi potřeba. Tak bude nějaký světlo. Aby aspoň trošku tam viděli. Aha, dobře. Světlo tady... možná světlo tady asi určitě. Světlo teda tady... asi taky. Fajn. Dobře, nejsi nějak omezený nikde. Tak, kolik jsme začali dostávat jídlo. Mám, že to taky trvalo. Takže úplně obyčejný jídla, dokud nebudeme mít, dejme tomu, 20 jídel. A aspoň 5 jídel, jsme začali opět na to pracovat. Dobrý jídla. Pokročilý, asi nemáme zatím možnost dělat, ale i tak. Uděláme úplně to tež. Kdyby náhodou. Ale každopádně můžeme začít pracovat na jídlech. Úplně výborný, no výborně. Konečně začíná být nějaký normální jídla, nemusíme už jíst samotnou zeleninu. Což ne, že by bylo špatný, ale takhle to je lepší. A začal bych trošku lovit. Tady hromada zvířat, hromada zvířat srovná hromada kůže. A proč toho nevyužít, že ano? Kde je náš lovec hlavní? Scott. Dobře, Scott bude lovit. Má s čím, tak to je v pořádku. Tak jen do toho. Půjdeš, spí. Jo, budeme se ještě chvilku spát. To má problém. Co se ti nelíbí? Proč máš tak špatnou náladu? Aha. Tak to bude opravdu problém, ale... jo, tady je opravdu hodně problémů. Opravdu hodně problémů. Ale no co, to s tím neděláme. To může být hodně problematický. Ale vypadá to dobře. Jo, tak utočilo to na návštěvníky, který tady jsou. Což nebylo zase úplně ideální, ale... no, mohlo to být mnohem lepší. Jo, nemůže s nima mluvit, to spěj, dobře. Bude s nima mluvit až potom. Stanu, to je náš pes. Máme psa. Jak je na tom? No, nic moc zatím. Ještě nám teda v kolonii moc nepomůže. Protože jako stavění neberete jako úplně důležitou věc. Že asi ty bys měl brát trošku stavění jako důležitou věc. To je tady třeba chybí židle. Chybí tady hromada světel, který rozhodně trošku pomůžou. Můžeme obchodovat s váma, nebo... nemůže sama obchodovat furt. Možná i sama nechcete obchodovat. Puch ví. Jo, výborně, či náš. Okay. Jo. Pojďme si pokračovat. Jo, nějaký jídlo. Nějaký kůže hlavně. To je taky důležitý. Kůže je hodně důležitá. Se nám bude opravdu hodit. Tak já bych řekl, docela hodně věcí jako připravených. A ty byste mohli udělat nějaký samostatný ložnice, co vy na to? Tady je hromada prostoru v té skále. Takže bych to udělal jakože, dejme tomu... pět na pět, taková obvyklá velikost, kterou já dělám. Pět na pět. Jo, dobře, to uděláme takhle. Jo, tady to musíme dát pryč. Ok, zatím dobrý, zatím velmi dobrý. To bez pochyby. Dáme pryč, jedno světlo tady zatím stačí. Dobře. Vypadá to opravdu na hromadu
OK, může střílet přes tohleto. OK, pojď. Já, trošku ti poradím. Trošku ti poradím. No, vidíš, že to jde. No, vidíš, že to jde. Co mě zajímá? Proč tady není? Proč tady není? Já vím, proč tady není plot, protože ono rozstřílel. Přišli jsme o baterii. Nebo ne o baterii, a přišli jsme o elektřinu. Výborně, to je vždycky parádní. Vždycky parádní. Parádní situace, že takové něco přijdeme. Co jsi dělat? Člověk, radši postav tohleto. To je možná mnohem lepší nápad. Nelíbilo se vám tady? Přímě řečeno, chápu. Naprosto vás chápu. Ach. Ale se chápu, až ti se vám tady nelíbilo. Fajn, v pořádku. Bez problému. Tohle by se mělo zakázat. Tohle by se mělo opravdu zakázat. OK, snova. Je věc, že si ode mě moc srat nebereš, i když s tebou rozhodně myslím dobře. No prosím, tak tohleto trošku mění moje plány. Možná je mění docela výrazně. Teoreticky tohleto můžeme použít jako základ nějakého skladu. Proč jako teoreticky ne? Já to teda udělám. Pět. Tak bych udělal, takhle se dělo, udělám tohleto. Tady můžeme udělat sklad. Fajn, ale to až za chvilku, jsem se vypořádal s tím člověkem. A na to dojde v příštím díle, protože jak jsem říkal, jsem trošku časové tísni, aby to ještě vyšlo dneska. Každopádně, děkuji vlastně, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšilo tím a tím se příště. Takže zatím.